Kdysi dávno v království jménem Galoumír žil kouzelník jménem Zarok. Tenhle arrogantní a bezcitný muž nenáviděl svůj lid pro jeho prosté a mírumilovné způsoby a tak vyvolal armádu démonů a vydal se s ní dobýt tuto říši pro sebe. Králův nejlepší bojovník, Sir Daniel Fortescue, vedl jeho vojsko v bitvě proti těm pekelným hordám. Dodnes se zpívají písně o tom, jak byl na hrotu steče, která vedla přímo do prostřed prokletých řad. Jak před ním démoni padali jako klasy pšenice pod kosou a jak navzdory svým smrtelným zraněním nakonec černokněžníka zcela zničil. Fortescue se do dějin zapsal jako hrdina Galoumíru a jeho činy započalo období míru, které trvalo 100 let. A pak se černokněžník vrátil. Thank you.
Povstalo to znovu. Sir Daniel Fortescue, vidíte? Hrdina Galoumíru, který padl v první steči. Z matky války a pláštík času se spolčili, aby se mohl prostý kanoné futr stát spasitelem všeho. Ale my jsme chytřejší. Nech to být. Osud tomu dal druhou šanci, aby to mohlo zapomenout na potupnou pravdu. Aby se to mohlo pokusit porazit za roka a naplnit legendu. Snad si to s tím poradí. Nejspíš si trochu z formy, když ses 100 let válel na zádech. Tady v kryptě se můžeš trochu zžít s novým životem. Všechny poklady, které najdeš, se přičtou k celkovému počtu tvých mincí. Mince budeš potřebovat, abys mohl nakupovat předměty od těch hamižných kupeckých chrličů. Všude po Galoumíru najdeš láhve života. Obsahují stejná kouzla, která tě vytáhla z tvého spánku. A zas a znovu budeš díky nim vstávat z mrtvých. Až budeš mít málo života, tahle láhev ti pomůže cítit se trochu líp. A nezapomeň ji naplnit při každé možné příležitosti. Až budeš připraven opustit tuto kryptu, východ nalezneš na konci sálu. Chceš-li odemknout brány, musíš najít runový kámen a vložit ho do ozdobné ruky umístěné vedle dveří. Některé zbraně oplývají nad obyčejnými silami a schopnostmi. Nezapomeň každou zbraň vyzkoušet, chceš-li odhalit její další vlastnosti. Některé vlastnosti působí okamžitě a některé se možná budou muset chvíli nabíjet, aby mohly naplnit svůj potenciál. V
průběhu svých cest po Galoumíru pozbíráš mnoho předmětů. Pokud je budeš chtít vidět nebo použít, projdi si svůj inventář. V něm také najdeš knihu o Galoumíru, která bude obsahovat záznamy o obyvatelích, které potkáš. A také moudra, která jsou výsadou hlasů bez těla. Za roka vystupuješ tak, že si projdeš jeho ďábelskou pouť Galoumírem. Až budeš v nějaké oblasti, budeš ji moci opustit tam, kde nalezneš páchnoucí stopu jeho kouzelného slizu.